masáž, kde nám nejde jenom o promasírování fyzického těla a svalů, ale je to masáž, kde jde o určité přeladění, jde o pocity, o emoce, o to, aby člověk se dostal do stavu hlubokého uvolnění a relaxace. Je to zážitková masáž a s tím také souvisí další věc, že to není jen o technice masáže, ale je to i o místě, o prostředí, v kterém se masáž odehrává a dalších detailech. Tento rituál je inspirovaný indickou filozofií 5 elementů, kde mají kromě našich 4 elementů ještě akášu. Jedná se vlastně o prostor, kterým se ostatní elementy manifestují. Při rituálu 5 elementů postupujeme od nejtěžšího elementu země až po stále jemnější, až se dostaneme k akáše, kde se již masírovaný dostává do hlubokého stavu uvolnění a relaxace. Začnu možná tím, pro koho určen není. Takže není určen pro rozmasírování bolestivých míst, není určen pro chronické stavy nebo bolestivé stavy. Je vhodný pro lidi, kteří nemají dostatek času na odpočinek, potřebují se uvolnit, hluboce relaxovat nebo dobít baterky. Některé mé klientky tuto masáž přezdívají malá dovolená, což asi dobře vystihuje její charakter.